Focení na Instagram se dneska týká už téměř každého z nás, takže každý, kdo jsme nějakou tu fotku na Instagram nahráli, tak víme, že fotky se musí upravovat. A je jedno, jestli jste profesionální fotograf nebo naprostý třeba začátečník a jen vás fotky baví, většinou ty fotky potřebují nějakou úpravu. Dneska se podíváme na to, jak já upravuju moje fotky na mém Instagramu a chtěl bych vám tak nějak ukázat moje tipy a triky, tak se na to jdeme podívat. Úplně záměrně jsem otevřel tuhle verzi Lightroomu na počítači, protože úplně stejná verze to aplikace je i na telefonu a všechny fotky, co já upravuju v telefonu, jenom tady jsem vám to chtěl ukázat takhle na větším. Chci vám jenom ukázat, že na tom není vůbec nic složitého. Tady jsem si vybral nějaké fotky, které jsem fotil asi tento měsíc, minulý měsíc a začnu třeba u téhle fotky z Řecka. Záměrně ji fotím do co nejploššího formátu, který můj foťák umí. Akorát stáhnu všechen kontrast, všechny barvy, abych měl co nejvíc plochou fotku a tím docílím toho, že například tady nebe nemám přesvícený a stíny tady ty čtyřkolky nejsou úplně černý. Všechny fotky upravuju tak, že na ně na začátku použiju nějaký filtr. Těch filtrů mám hrozně moc, hodně je promazávám. Já třeba teď rád používám tento preset, pracovně jsem se opojmenoval sám Coldra 14. Když se na to podíváte, ta fotka fakt není moc pěkná. Úplně na začátku vidím, že ta fotka je hodně do modra. Trošku s oranžovým přidám tady teplotu. Nicméně to nebe je pořád modrý. A chci vám ukázat, co je pro mě primární, když upravuju fotky, protože expozici a kontrast a stíny si umí nastavit víceméně každý. Ale to, co si myslím, že je to hlavní při úpravách fotky, je nastavit si každou barvu zvlášť. Vždycky, když upravuju fotku, dojdu si v Lightroomu do sekce, kde můžu opravovat každou barvu zvlášť. A tady bavím, že já jsem hodně oranžový. Takže najdu si tady oranžovou barvu a jednoduše ji trošku stáhnu, abych byl takový až trošku vybledlý. Teoreticky se můžu takhle zesvítit. Tady se podíváme, tak jde vidět, že já už jsem trošku světlejší, než jsem byl předtím. Už nemám takovou nepřirozenou oranžovou barvu, kterou jsem předtím měl. Nicméně to nebe je pořád za mě moc modrý, takže otevřu si kolonku s modrou barvou a už jednoduše ji takhle stáhnu. Trošku zesvětlím. A víceméně to je všechno. Já jsem zastánce hodně kontrastních fotek, hodně plných fotek, vybarvených fotek a záměrně na mojich fotkách to nebe dávám spíše do takové bílé barvy. A když se podíváme na fotku před a po, a můžeme se podívat na další fotku. Jako další fotku tady máme tohle Porsche, které jsem fotil asi před 2 týdnama. Tohle jsem z toho vykouzl, nicméně si myslím, že ještě teď bych dokázal upravit trošku lépe. Otevřu si kolonku s presetama, pár si vždycky projdu, abych věděl, jak to vypadá zhruba v každém. Nicméně vím, že se s tímhle profilem si umím docela hezky pohrát. Vždycky tu fotku takhle s oranžovým. Další skvělá věc, co je v Lightroomu, je, nevím, jak se tomu přesně říká, ale funguje to tak, že vyberete nějakou oblast a můžete provádět jednotlivé úpravy jenom v té oblasti, kterou jste vybrali. Já třeba u těch aut nebo celkově, když je tam nějaký světelný zdroj, tak záměrně ho trochu zesvětluju. Jo? Vypadá to, nevím, jestli přirozeně, ale mně se to prostě líbí. Jo, a úplně jednoduše takhle to zesvětlím. Prostě vypadá to, jako by to víc zářilo. A další efekt, který používám na tyhle zdroje světla, je dehaze. Nevím úplně, jak se to vyslovuje. A ten dám vždycky trošku níž. A tím docílíte toho, že kolem toho světla to je takové rozostřené, jakoby to fakt svítilo. Působí to za mě trochu líp, když se podíváte na to pravé světlo a na levé světlo, tak si myslím, že to právě vypadá mnohem líp. Dále, co často používám u svých fotek a za mě je to neméně důležité, než ta úprava předtím je, že se vždycky snažím zvýraznit to, co je na té fotce hlavní. To znamená, tady třeba je Mary, takže úplně jednoduše, co udělám je, že stmavím všechno okolo. Docelím to tady tím přechodovým filtrem a stmavím tady to dole, stmavím tady tu pravou část, trošku ji roztáhnu, ať ten přechod je plynulejší. Tak, a když se na to teď podíváme, tak Mary tady v té fotce mnohem víc vynikla než předtím. Kdybychom to chtěli ještě víc podpořit, to zvýraznění, můžeme takhle vybrat Mary jenom a trošku to zesvětlíme. Tak,
A tohle je úplně celý. Ještě ukážu jednu fotku, u které chci ukázat ještě jeden efekt. Když jsem fotil tuhle fotku, bylo to v Hallstattu, bylo poměrně zataženo, bylo hnusně, jde vidět, že tady byly všude mraky. Nicméně chci ukázat, jak jde nasimulovat slunce v obyčejném Lightroomu, třeba v mobilu. Vybereme nějaký efekt, který se nám na tu fotku bude líbit, třeba tento. Klasika, dá mi trošku víc do oranžový. Kdybych chtěl docílit toho, aby to vypadalo, že tam bylo hezky, že tam třeba svítilo slunko, tak vyberu tuhle možnost na ten výběr, co jsme si ukazovali už předtím. Udělám takhle takový oblouk a úplně jednoduše to takhle zesvětlím a s oranžovým. A tím docílíme toho, že to působí, jako by tam svítilo slunko. Jo, takže když se na tu fotku teď podíváme, tak teď to vypadá, že na tu levou část svítilo sluníčko, jo, že tam poměrně hezky, nevím, jestli by mi tohle třeba někdo uvěřil, protože tady jsou zrovna ty mraky. Nicméně to už vypadá, jako by tam bylo hezky. A zase třeba zvýrazním to, co chci, protože tady třeba to auto je docela důležitý na té fotce, ale kdyby nebylo, tak zase vezmu ten přechodový filtr, vyberu to, stmavím tu část a zvýrazním jenom to, co jsem chtěl. A kdybych to chtěl udělat úplně naopak, tak tu část akorát vyberu. A tohle úplně jednoduše stmavím třeba. A víc tady vynikne třeba ta ruka nebo to auto. Ještě jsem tady narazil na jednu fotku, kde bych chtěl ukázat, jak funguje to zvýrazňování objektu. A třeba za mě je na té fotce hodně věcí, které by tam úplně být nemusely. Jo? To třeba ta cesta nebo to parkoviště, co tam je, mi přijde, že tam je navíc. To znamená, vezmu přechodový filtr a když nechci, aby třeba tolik vyniklo, tak jednoduše to parkoviště takhle trochu stmavím, klidně i s tím mojím tělem. Ta cesta už je tam taková nevýrazná. Kdybych to chtěl ještě zvýraznit, vyberu takhle moji hlavu, protože tam chci asi, aby se každý primárně díval, a trošku ještě zesvětlím. A teď, když se podíváme na tu fotku před, když je nevýrazná a vlastně nevíme z první dobrý, kam se úplně kouká, a teď po té úpravě vlastně vidím, kam se rovnou koukat a zaujme mě tam to, co já chci. Takhle docílím toho, že ta fotka nebude zmatená. Vlastně ukážu to, proč jsem tu fotku fotil. Když se ještě vrátíme k telefotce, tady bych chtěl ještě rychle ukázat, jak bych nasimuloval to slunce, kdybych chtěl více zaujmout na sebe a na to pozadí. Tu cestu kolem té čtyřkolky bych to takhle stmavil, tady bych zesvětlil trošku sebe a klidně bych mohl udělat to, že tady můžu nasimulovat, že svítí slunce. Takhle do oranžový, klidně to můžu dát takhle přes cíl, aby to vypadalo, že svítí i na mě. Klidně ještě trochu. A teď jde vidět, na co já jsem vlastně chtěl poukázat. Jsem to já, vypadá to, že na mě přímo svítí slunce. Nebo asi svítilo, ale tím filtrem je to ještě zvýrazněný a zároveň neberu tu pozornost tím, tou zemí, která tady je vlastně nedůležitá na téhle fotce. Tohle bylo všechno, co jsem chtěl ukázat. Takhle já upravuju fotky, je to hrozně jednoduchý, ale hodně lidí se na to ptáte. Kdybyste měli jakýkoliv dotazy, tak mi klidně napište. Kdyby vás cokoliv zajímalo, co se týká focení, točení, tak mi dejte vědět a budu se těšit snad u dalšího videa.